Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí. Tentokrát se budeme věnovat rubrice Aukce a aukce. A tuto neděli, 11. dubna 2021, proběhne online aukce společnosti Filatelie Petr Flaška, kde bude nabízeno celkem 2627 aukčních položek. A já bych, jak bývá naším zvykem, rád na některé položky z tohoto seznamu upozornil. Určitou pomůckou právě pro ty položky, které bych vám chtěl dále ukázat, budou katalogy Československa 1918 až 1939, čili první republiky, a sice druhý díl a třetí díl tohoto katalogu, neboť se budeme věnovat známkám vydávaným po takzvaném období hradčanské emise. A nyní k jednotlivým položkám. Zde vidíme první stránku na internetu, která nás pustí do online aukce. A já již rovnou přejdu na první položku, která má číslo 1099 a jedná se podle popisu o doporučený dopis z náměště nad Oslavou do Vídně, který je vyplacený smíšenou frankaturou známek emise Husita a Hradčany s tím, že tedy vyvolávací cena je 500 korun. Zde vidíme tento příslušný dopis, kde jsou tedy vylepeny tři známky Husita hodnoty 80 haléřů a 10haléřová známka Hradčany. A co mě na této položce překvapilo asi nejvíc, pokud si ji zvětšíme v detailu, čili tímto způsobem si odklikneme a jednou, dvakrát zvětšíme, neboť bych vám chtěl ukázat toto razítko poštovního úřadu náměště nad Oslavou, kde je tedy rozlišovací písmeno C, má to dvě takové hvězdičky ve tvaru sněhových vloček, nahoře je tedy napsáno název poštovního úřadu náměště nad Oslavou, ve spodní části mezi kruží ČSP, čili Československá pošta. Ovšem se nejdůležitější je toto. A to je datum 6.10. nebo možná 6.9.19, čili datum 6. buď září nebo října roku 1919. A zde je třeba si říct zásadní věc, že toto razítko bylo dáno do oběhu nebo tehdejší hospodářskou ústřednou pošt, bylo posláno tomuto poštovnímu úřadu dne 9. srpna roku 1920, čili de facto rok poté, co je zde uveden tento otisk. A navíc u tohoto otisku si můžeme všimnout, že zde není klasická úplně černá barva, ale trochu modro-černá, čili to příliš neodpovídá ani de facto otisku příslušnou tedy černou olejovou barvou, kterou používala většina poštovních úřadů. Jinak toto razítko bylo v oběhu nebo v používání na tomto poštovním úřadě až do prosince roku 1939, kdy z něj byly odstraněny iniciály ČSP a razítko bylo poté následně v roce 1940 vráceno tehdejší hospodářské ústředně pošt, a sice 27. června roku 1940. Co je dále důležité, známky emise Husita, tak hodnota 80 haléřů byla vydána 1. června 1920 a platila do 30. dubna 1921, čili i zde je jasně patrné, že tedy toto razítko nemohlo být používáno, tento otisk v roce 1919, nebo tato emise, i vlastně toto razítko bylo dáno na poštu až v roce 1920. Čili z mého pohledu se zde jedná o antidatování poštovního razítka a tedy tato celistvost není originální z tohoto období.
Čili to je k této položce a my se podíváme na položku další a to je další z období první republiky. A zde tedy vidíme emisi Miroslav Tyrš, což byla emise příležitostných poštovních známek, hodnot 50 haléřů, 1 koruna, 2 koruny a 3 koruny. A podle popisu u položky tedy 1328 zjistíme, že se jedná o známky katalogového čísla 268 až 271 Tyrš, kompletní s letním okrajem bez DČ s vykřičníkem. To DČ znamená diskového čísla a vykřičník nám tedy ukazuje, že se jedná o nějakou mimořádnost. Vyvolávací cena této položky je 2000 korun. Dnes je tedy pátek, kdy točíme toto video a již zde můžeme tedy vidět, že položka se draží a aktuální cena je 2200 korun. V této položce, pokud si ji opět tedy zvětšíme, tak bych rád podotknul jednu důležitou informaci. Tyto známky byly tištěny v každá z těchto hodnot v tiskové formě, která zahrnovala jeden 100-kusový arch a jeden arch 50-kusový, které byly od sebe odděleny takzvaným meziarším. Nicméně u těchto hodnot deskové označení bylo umístěno u 91. známky v 100-kusovém archu, kde tedy byly hodnoty 10, 1 nebo 1A od každé hodnoty. S tím, že ve spodním 50-kusovém archu nikdy žádné deskové číslo umístěno nebylo a tedy u 41. známky z toho 50-kusového archu v této pozici nikdy diskové označení nebylo a tudíž zde by se mohlo zdát, že tato položka je nabízená jako něco zcela výjimečného, kdy jakoby u těchto známek chybí diskové označení. Ale nejedná se o žádnou výrobní vadu či žádný unikát, prostě u těchto rohových známek nikdy žádné deskové označení umístěno nebylo. Čili tady si ještě ukážeme ve zmenšené podobě. Poslední položka, které bych se chtěl věnovat, je položka číslo 1373, kde tedy vidíme tento čtyřblok. Jedná se o emisi vydání s prezidentem doktorem Edvardem Benešem. Je to známka katalogové označení 314 a popis nám říká Beneš levý dolní rohový čtyřblok z DČ1, čili s diskovým číslem 1, dotisk pro protektorát, zelená 50 haléřová s tím, že tedy vyvolávací cena je 250 korun a zatím je to tedy bez přílozu. Pro informaci ten dotisk pro protektorát znamená, že zde v tomto místě, v této pozici pod deskovým označením je tedy tato malá tyčka, která standardně označovala dotisky pro protektorátní emisi. Já to ještě zvětším, aby to bylo patrné. Tak, tady vidíme tu tečku naprosto zřetelně a jednalo se standardně o dotisky známek, které byly určeny k pozdějšímu přetiskování v nápisu a názvu státu na začernění a potom tedy Bement und Mähren Čechy a Morava. Bohužel u této hodnoty tato v žádném případě nebyla pro použití na protektorátní přetisk dotiskována, ani pro použití v období protektorátu jako klasická známka bez přetisku, neboť se jednalo o známku s portrétem bývalého prezidenta, který v té době nebyl ani německou okupační mocí příliš populární. Alespoň tedy na území protektorátu, případně říše. Toto označení vzniklo, když se tyto známky
dotiskovali, ale v roce 1937 pro takzvaný přetisk BID 1937, což bylo vydání speciální emise pro zasedání Mezinárodního úřadu práce v Praze v říjnu 1937. Čili pro toto vydání pošta si tyto desky, buď 1 nebo 1A, označila ve spodní části tímto bodem a následně se tedy tyto známky dotiskovaly. Pokud se tedy znovu podíváme na popis této položky, pokud si tedy opět zmenšíme, tak zjistíme, že tedy v žádném případě se nejedná o dotisk pro protektorát, ale jednalo by se tedy standardně o vydání, které bylo tištěno poté, co část těchto známek byla dotištěna pro přetisk BIT 1937, čili může se jednat de facto o přetisky buď nebo dotisky těchto známek z konce roku 1937 nebo případně 1938 do doby, než prezident dr. Edvard Beneš abdikoval. Tolik tedy ke třem položkám z aukce filatelie Petr Fraška, která se bude konat v neděli 11. dubna. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit na setkání u nějakého z dalších našich videí.